Ahoj, já vás vítám u dalšího videa z hokeje. Podle čísel vás to celkem baví. Tak si zasimulujeme zápas, který bude v pátek a je to na ledě Pardubic. A je to Pardubice Kometa, ale já budu hrát za Kometu, protože Kometa je mi bližší než Pardubice. Nic proti teda, ale dáme si to za Kometku. Jdeme na to, Pardubice Arena. Kometa Brno, Dynamo Pardubice, uvidíme no. Ani nevím, moc teď nesleduju Kometu, vím, že teda byla dobrá. Ale nevím, jak v téhle sezóně, jak jsou na tom, nejsou na tom. Každopádně uvidíme, no, jak se nám povede. Minulý zápas taky nebyl vůbec špatný, docela i napínavý. Ale Zaťovič, nevím ani, jestli ty soupisky asi nebudou úplně aktuální. Tak. Jdeme. Ale malinko to. Pojď. Škoda. Ty vole, měl puk. A hovno z toho. Dobře. Hoši. Sklidníme tu hru malinko. Sklidníme tu hru. Zámorský. Pojď, bodyček. Ty vole, on se netrefí, já pardon. No. A jedem, malinko to rozvineme ten útok. Ale jde furt sám. A už došel sám. Zabij ho tam u toho manťáku. Jdeme. Už by to jakože chtělo nějakou střelu. Zatím je to takový, že o ničem. Hoši. No. Nic moc. Dali nám gola. 1-0 prohráváme. Malinko přidáme na útoku. Tak pojď. Ale přidávka na... Ty vole, oni jsou nějaký lepší, ty Pardubice. I takhle v toho boku, jak chci udělat svoji klasickou fintu. Přidávka přes celý pásmo. Napříč. Ale ještě to udržel ten puk. Zkusí tam nemožný úhel. Skoro, dalo by se říct. Ale musíme už něco dělat, ty vole. Takhle by to nešlo, dámy a pánové. Malinko, 1-2-2 modrá dáme. Pojď. Pěkná. Také myslím, že jsem dal minulý zápas první gol. Hned po vyhraném buli. Tak tohle bylo nádherný a vyrovnáváme na 1-1, dámy a pánové. Výborný, vybojoval puk, poslal mu to tam. Upřímně jsem nečekal, že by to prošlo, ta přihrávka, protože tam bylo dost hráčů. Ale pěkně, neměl šanci. Krásně umístěný do růžku. Takže 1-1. To by šlo takhle. Zase nechci úplně mega prohrávat. A pak to dotahovat. Hoši! Co to jako dělají tam, vole? Koukni na to. Dali jsme gól, ty vole. Od nich tlak úplně neskutečný. Ale úplně neskutečný. Já se nebude dostanu pokud, ty vole. Tak tohle bylo... Tak, ale teď pojď. Zašlápni to. Vybombí tam dorážka, ty vole. Škoda. No ale malinko jsme ten tlak stáhli. To bylo úplně neskutečné, já jsem se vůbec nemohl dostat ani na kotouč. No pojď. A zase ty nás úplně... A jdeme. Zpátky na teč, ty vole, ale to nemělo razanci tu střelu, ty vole. To vůbec nemělo žádnou razanci, to takový šouráček tam. Hoši, to jsou lemplové, ty vole, on upadne, druhý od něj zakopne, ty vole. Takhle by to nešlo, podržíme. Podržíme malinko to u... Zabezpečíme tu situaci, oddychneme. Jdeme, je to 1-1, nic strašného. Pojď, hele.
No, já jsem teda chtěl přidat úplně na druhou stranu, no nevadí. Vyšle mu ji tam. Radši budu střílet, než pak ztratit puk zbytečně. Ale ne. Ale ne. Trestný střílení, jakože úplně na trestný střílení, že by to bylo. Tak nešel sám, ne? No ok, no, tak pojď, doufám, že nedají gola. Ne, výborně, brankář podržel. Tak zase lepší než dvě minuty potom. Jedno trestní střílníčko. Rozkytáváme brankáře. Ne, však Brno. Uší. Bohužel teda nehrajem na ledě Brna. Já to simuluji vždycky zápasy, jak jdou skutečně, to znamená i dvojice, i na jakém ledě se hraje. Teď se hraje v Pardubicích, takže asi lepší by bylo domácí prostředí, ale vyhraje mi venku. Ne, to je jako příliš brzo, kurva. No. Ještě to bylo tečovaný, protože mi ta střela by šla možná hodně dobře. A tam nikdo. Tam nikdo. Ale pojď, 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 pojď. Krásný mířil tý tyči. No. 7 sekund, to už snad, no, ale hele, hele, ještě. Ne, ne, tady už si mě počkal. Ale ještě byla šance, jako mohl tam vybombit, viď? Ale první třetina za náma, statistiky jsou nějaký, jakože 5 střel 10, 1 navazování 1-6, jakože není to ještě úplně tak, jakože... Nebyla to úplně aktivní třetina, ani z jednoho týmu, od nás teda vůbec ne, ale od nich taky, jakože 10 střel za třetinu. No, teď něco vykvedlo. Oši, takovýhle přidávky nemůžeme dávat, ty vole. No, chtěl se ho udělat a úplný hovno, vole. A jdem, pojď. Dej mu jí tam. Cože? To nebyl go? Já chci výzvu. To není možný, tohle musel být gol, ty vole. Tak tomu říkám štěstí na jejich straně teda. Co se děje, Joši, vole, já se prát nechci. Jaký zraněníčko, a budem se prát, ok, tak pojď. Rozbij mu hubu. No, možná, že i ne, ty vole. Ale jo, pojď. Pojď. Uzemní ho tam, hajzle. Je to. Co tam děláš na tý zemi, zvedni se ty, hovny. No, shit, ty vole. A to doufám, že půjdu sedět jenom já, vole. Ne, dobrý, 5-5. 5-5, ale tam to teda to... Se na to podívám fakt pak ze záznamu, až budu střílat video. Jak to tam šlo, ty vole, to šlo snad o dvě tyčky ven, ty vole, nebo... No, a je to, ty vole, nedáš, dostaneš. 2-1, 2-1, jdeme na to ještě. Od příštího zápasu už si asi malinko stížím zase obtížnost, o jeden level, protože mi to přijde, ne že lehký, ale ty výsledky jsou pak takový, ne úplně realistický, no ale hoši. Já teda nehraju úplně na nějakou lehkou, já hraju na profíka. Ale pak by i ty brankáři měli chytat líp, si myslím, i ten můj, jakože. Jakože po těch zápasech, co jsem odehrál, tak jako ty Pardubice jsou zatím asi úplně nejtěžší soupeř, si myslím. Hrajou fakt dobře, ty. A i před čtou tu moji kombinaci. Jako docela těžko se dostávám do toho pásma. A když už, tak i ten brankář chytá líp, jako. Jako je to asi jiný level. Ty vole. Koukej, ty si nás prostě zavřeli a hotovo, ty vole, pojď. Jako ty jejich kombinačky, jako super, já se nemůžu dostat normálně reálně k puku. No, a jdem. Ty vole, nevyhodí to ven z pásma. No,
Boží. A jdeme. Tady teď bylo volno. Ty na něj zapomněli tam. Tyči, pěkný gól na backend. Jako čekal jsem, že tam vybombí z první, než tam teda sebe otáče z backendu. To se schválně podívám. Jakub klepíš. Ale viděl jsem ho tam u té tyčky, no. On nějak z backendu úplně, já chci vidět ještě zpomaleně. Jak to ukážou. Že koukej, já tam vidím u té tyčky. A on taky nějak zvláštně to tam... Já myslím, že ji vybombí z první. Ale zvláštně z backendu, teda jí tam takovou žabičkou, nebo co to bylo poslal. Ale super, 2-2. 2-2, je to pěkný vyrovnaný zápas. A zase, jo, využili jsme rychle s pásma, bylo tam volno u Manťáku. Ale teď přijde zase jejich neskutečný tlak. A se pak podíváme na čas v útočné třetině, jako to mě zajímá. To už bylo v offsideu. To už bylo v offsideu. Max si trošku zabrzdí na tý modrý, ne? Ty vole, uši. Takhle by to nešlo. No, Bully jako moc ještě nevyhrávám. Furt nám to moc nejde. Ale zabrzdíme tu akci. Pěk. Ty vole, ani ta přihrávka neprojde. Jak je to možné? Tohle bylo pěkný. Tohle bylo pěkný. Tak. Dáme si vazování v jejich útočním pásmu. A nebo si pošťouchneme u branky. Tam škoda, že ještě nejel s ním někdo mu podpořit ten útok. Že by si vyměnili přihrávku a někdo to vybombil. Že tam byl jakože sám. Ale aspoň vazování u nich. No moc nám to teda nepomohlo, protože... protože úplně na hovno. Ty vole, zase sám před brankářem. Z mezi kruhama to... A nahodíme to tam. Nahodíme to tam. Tak pojď. No, ty vole, hoši, tohle mohlo být pěkný. Tohle mohlo být hodně pěkný. Hned zpátky. Tady musíme moc přihrávek, protože... Výborně. Výborně. Teď si myslím, že 2-3 minutky. Jakože hrajeme vyrovnaný hokej, že malinko ji tlačíme. Ale nemůžeme se udržet v tom pásmu, oni prostě když začnou tlačit, tak jsou furt pásmu. Ale krásně. Mě si přihrá... Je, on mu to chtěl vrátit a nevyšlo to. To by možná bylo i pěkný, že ten stál dobře na střelu. Ale 20 sekund zkusíme ještě jednu střelu. Prostě ne, ty vole. Nevadí. Druhá třetina 2-2, takže zatím fakt hodně vyrovnaný zápas. Takže střely 10-21. Vyran vazání mi furt to jenom jedno. Ten čas s útočným pád, no jasný, oni 8 minut, 7 minut. OK, no ale není to úplně tak jako, že bych čekal, že to bude jako z jejich strany větší poměr. Není to úplně takový, že by nás to mělo zabít. Ale stav je 2-2, to je důležitý. To je důležitý, tam je celkem jedno, kolik jsme byli minut pásmu. Teď by bylo důležitý přidat mi vedoucí gól, aby oni museli dotahovat. Krásně ho tam chtěl šoupnout, no. Měl jsi do rušku, bohužel to nevyšlo, no. Nevadí. Ještě máme celou třetí třetinu, což by mohlo, zase jsme nevyhráli to Bully. Jsme tak sere. Vyhrá Bully, zkusí to z první, ty vole. No koukej, Zohorna, co ho tam vymíchal. Hoši. Tak pojď. Zaťovič, tam mu jede na druhé straně. Krásný, smrdilo to tam teda osejdem. Já jsem teda pokečal ve hře. Někdy se stane, že to přesleknu, ten hvíz. Ale pak tam smrdilo offsidem, no, ale pěkně si to vyměnili dvakrát. Jednou tam, zpátky, pěkně a vedeme 3-2, to je důležitý. Ale fakt jsem si myslel, že to byl offside.
že tam byl rychlejší. No, takže to, co jsem říkal, se splnilo. Ale ještě není vše dnům konec, jo? To už tady bylo mnoho. No, je to tady, ty vole. Ani jsem to nedořekl, a oni vyrovnali. Vlastně to už tady bylo tak mnohokrát, že... Kudy tam prošel ten puk? No, on mu stínil, no. A poslali tam k tyčce a hotovo. 3-3? Tak to bylo rychlý teda, to bylo snad za pár sekund. Ale vyhrán bullet, jdeme. Jo, ale to je, teď jsou na koní, vole. Musíme to zase malinko... Pěkně tam šel, on to vypích. Ten šel zase k tyčce, to mohlo být úplně nádherný. Nevadí, pojďme už. Není všem dům konec. No, tak teď nás zase podržel brankář. Tohle byla golovka. Hoši, ale... Zase golo, to by... Mezi kurama to bylo golovka, už to ty vole podrž, fakt. Teď zase malinko zatlačili oni, no. Teď potřebujeme zase nějakou rychlou, pěknou akci. Vyvést to z pásma. To bychom se museli dostat pokud, ty vole. Že tohle si neskončí golem. Ten nás úplně tlačí. Ale okolo manťáku, ale tenhle. Oni si to hlídají, oni už to mají přečten, co já dělám. Oni si to normálně hlídají. Hele, 2-1. Jednou musím sejmout, jasně. No. Hoši. Tohle bylo víc než pěkná akce od nich. Ale bohužel pro nás, jako prohráváme. A teď dotahovat zase, no. To je přesně ono, jak jsem říkal, není už jednou konec. Uklidníme tu situaci už. A jedem. Ty vole! Hoši! Teď se soustředím, skoro ani to nekomentuju. No tak to se není možný, ty vole, 5-3. Hoši, to dáme. Od prvního zápasu jsme neprohráli a nechci tu sérii dneska zase začínat. Brno, ty vole, jdem. Nám by pomohlo hrát oslabení. To je takový paradox. Zatím většinou dávám goly hodně v oslabení. A ty vole, tak tohle je vymalováno. Tohle už je vymalováno. To je jako... Nechápu, proč jsem brankář seděl teda, to se s vámi podívám ze záznamu. Ale, teď půjde... Jo, on myslel, že to půjde po zemi, no. On se tam nějak roztá. Ajajaj. Tohle se bojím, že to už je prohrané, no. Maximálně to skorigujem nějak. Ty jako jedou ve třetině. To je úplně jiný tým. Teď prostě musíme začít makat. Teď už všechno nebo nic. Trošku zkusíme... ...změnit... Zkusíme to naopak. Pěkně tam zkusil. Pěkně. Čekat dlouho s tou střelou, no. Kdyby to možná vystřelil hned. Ale zase jo, to mohl napálit hráče, musel to připravit. Vyhrá na vás, ani mluví za všechno. Oni 23. Což je jako... Pěkně mu vzal ten puk. Je tam, hoši, jedem, 6-4. Ještě není všechno ztracen. Ještě 5 minut do konce, což jako není úplně tak strašný. Pěkně zaťovič. Teda původně ta přihrávka se mi zdá šla na někoho jinýho, ale on tam strčil tu hůl. Jo, šla na něj. Aha, tak já myslím, že to byl Zaťovič byl ve středu. OK, hele, čas 4, 5 minut do konce, jeden gól. Do té poslední minuty, aby jsme dali. A pak to bude tlak, no.
Tam zahrálo tu roli, jak on mu vypích ten puk a pak vlastně šli, že jo. To byl úplně výborný útočný, tak, nebo obraný zákrok, nebo útočný zákrok, nevím, jak se to bere takhle ve středním pásmu. Ale to bylo přesně ono. To rozhodlo vlastně, že jo. Že potom už oni šli dopředu. A zase. Offside? Do prdele, oši, to mohlo být krásný. Zbytečně. To bylo zbytečný úplně. Kdo tam byl? Střeli jednou tolik, no. To se většinou stává. Hrajou. Že nás soupeř brutálně přestřílí. Oni to zbytečně zdržujou a jdeme. Jdeme, oši. Pojď. Ty vole, jdi ho tam. Jdi ho tam, ty vole. Ne. Oh, minuta a půl. Plus, minus. Tohle je škoda, teď ho tam fouknou. Tak to by byl tlak. Ale furt tomu věřím. Furt tomu věřím, pojďme. Pojďme, oši. Jako, aspoň ten jeden bych dát ještě mohl. Jako nevěřím tomu, že to asi vyrovnám. Což by bylo super, no tak teď už by bylo hotovo úplně, že jo. Ale, jako ten jeden gól bychom mohli dát. Ty vole! Úplně jsem tam viděl. To hráče. A jedem zpátky. Zase to neprošlo, oni to mají přečtený, ty moje kulišárny. Prostě to mají přečtený, ty vole. Tak pojď. A co se děje? Doufám, že nepůjdu ven. 15 sekund. No, nehrávám u nás, jako na jeden gol to ještě je. Vzpomeňme si na rok 2010, kde bylo 14 sekund do konce, nebo 15, něco podobného. Ale tohle už ne. Škoda, škoda, no. Hlavně ještě nedostat. Ale za 4 sekundy už si můžeme zlepšit jenom statistiku na vyhraný vůli. Je to škoda, jako celý zápas jsme hráli celkem dobře. Ne, ani to vyhraný vůli si nedáme. OK, no. Takže jsme prohráli 6-4, koukneme na nějaký statistiky. 18 střel, oni 38. Osobní souboje na ty vždycky vyhráváme. Doba v útoku mluví asi za vše. Jo. My 3,5, dejme tomu 4 minuty, oni 12,5 minuty. Jo, to je třikrát tolik, to je prostě úplně... Přihrávky ještě tak jakože OK, vyhraný vazování to taky. O čem znapomíná trestní minuty, tak tam to bylo za tu rovačku 15-15. A víceméně všechno, no. Tady vidíme první hvězdu Matěj Pavlovič. Můžeme se také podívat na jaký ty statistiky. Dva góly Zaťovič ze 4 střel. Od nich jsou to dva góly z 6 střel. No, jasný, no. OK, takže díky moc za zhlédnutí, dejte like, dejte odběr a čus.